Tak, dobrý den všechny. Já jsem tady dneska s jeden Ital, že tady přede mnou za chvilku přijde tady se sídnou. A on je Ital, bydlí tady v Česku skoro 2 pětiletka. On tady je šťastný, má dobrý pocit a je tady Enrico. Dobrý den všechny, ahoj. Jsem Enrico, Ital, který bydlí tady v Česku. On je šťastný, spokojený, díky moc Petio za představení. Tak, můžeme začínat náš rozhovor. Tak, jdeme na to. Teď nevím, jestli mám vůbec něco říkat, protože ty jsi úplně krásně představil mezi mě. Zdravím vás. Enrico už se představil. Chtěla jsem se zeptat, jestli je na tobě poznat, že jsi z Itálie, ale asi se ptát už nebudu. No, co myslíš? No, Peter, co myslíš? Myslím, že tvůj herecký talent to je, odpověděl. No, možná musím dělat jistý pár lekcí na jámu, protože tak. Talent tak. Je trošku schovaný. Co myslíš, Peter? Dá se to vidět, že nejsem Čech? Rozhodně. Nevidět, no nepozná, no. Ne. Je trošku, má trošku ten přízvuk, možná nějaký Jižní Moravě, Hantes. Tak, my se známe z kurzu a já jsem Enrica poprosila, jestli si udělá čas na video, na rozhovor, na povídání o trošku italštině, trošku Itálii, trošku nevím. Trošku Česko, trošku Itálie, prostě trošku všecko. Začneme tím, ty jsi slíbil, že se mě na něco zeptáš. Ano. Podle mě jídel. Protože mluvíme často o jídlo, zvláštní italský jídlo. No. Mimochodem je to můj nejoblíbenější jídlo, italský jídlo. No, potom budu říkat víc. Takže se jmenuje zupa inglese. Takže pozor, otevíráte všechny uši, zupa, inglese, můžete to googlovat, mezi tím. Takže, co to je, Petia, pro tebe zupa inglese, no ty jsi studovala jazyky. Tohle není překvapení, protože tohle otázkou už si mě překvapil v kurzu. Takže ano. Já to vím, že to není polívka, ale je to desert z piškotů. Zkus něco jiného. Takže, desert z piškotů, ale jak? No, překvapení je, že to není polévka, protože ve všech jazycích zupa je polévka. Ano. Takže to je desert zupa inglese, britská zupa, ale je to desert, prostě pudding, dvakrát, žlutý klasický a černý čokoládový nahoru. A mezi tím máme třída piškotu, s nějaký specifický italský likvér. Je to něco, že to strašně doporučuji, aby si to pochutnala. Je to fakt strašně dobrý. Můj nejoblíbenější desert, italský desert. Takže tak to je dobré. Ale tady v Česku se mi to ultra hodně překvapilo, například ty utopenec, no. Utopenec. Utopenec, no, že takový divný jméno, ale na konci prostě. Ten párek se vzeli, totálně, že on se utopil na ten, co tam je, ocet. V tom láku, lák. Lák a tam je cibule. Ocet a cibule, no. Jo. Tak hodně je tam, dobrý. Je tam utopený. Je to prostě utopený. Tak. Úplně utopený. Tak jo. Máš ještě nějakou otázku, co se jídla týče, nebudeme dál? Možná ještě brzo, mám ještě to pozdní dáne, mám plný břicho, teď. Mě by zajímalo, jaká je tvoje motivace učit se češtinu, když v Brně, kde bydlíš, se domluvíš snadno anglicky, není problém, že jo? Jaká je tvoje motivace? Proč to děláš? Je to ultra dobrá otázka, Petri, poděkuju, protože, no, dobrá otázka. Pro mě je důležité, že když někdo bydlí, žije, v jeden stát, v jedna země, že má jiný kulturní tradice a jiný jazyk, je to strašně důležité zkusit se integrovat a mluvit stejný jazyk
jako lidi. Mm-hmm. Protože jinak budeš mít pořád ten pocit, že prostě nerozumíš úplně, mluvíš anglicky, dá se to komunikovat, jo, ale prostě není ono pro Boha. Jo? Takže ti to pomáhá v té integraci? Jako víc mluvíš? Bez tak? Určitě. Mm-hmm. Jako půjdeš někdy do obchodu, starý páni, no dobrý, košíle to velká, malá, do sekáču, prostě je to líp, se domluví víc s normální lidma. No, taky v Šalíně, ultra zajímavý, že když jsi v Šalíně, tramvaj pro Pražáci, když jsi v Šalíně, můžeš jako v klidu, v cajku poslouchat, co lidi mluví, i když někdo bere telefon, no dobré, no nazdar, můžeš prostě pochopit a rozumět. Je tady teď stojí nějaký Italian. Ano, tady stojí, no mě to podívá na mě, zkusí se poslouchat. On bez tak nerozumí. Nevím, jestli je Ital nebo Estebák, ale on tady poslouchá na mě, tak. Ale prostě důležitý, rozumět prostě, co lidi mluví. Takže učte se česky, abyste rozuměli lidem v tramvaji. Pozor, Pražáci. No, Šalíně, Brňáci, to je něco navíc, prostě, když se můžete, není jako, sorry, do you speak English, stejný v restauraci, v hospodě. Mm-hmm. Když, plus nevím, v hospodě, když se začínají zpívat s kytárou nějaký český písničky, hudba, když někdo rozumí trošku víc, potom dá se to víc integrovat, zpívat, do romády například, dělat takový ten skupinový, ten jako prostě lepší integrovaný. Mm-hmm. Nechceš je pozvat na koncert? Určitě. Když mluvíš o té hudbě, ano. Já musím říct, že minulý rok, když přišla zpráva s tím, že jak jste to, co jste to zpívali, ještě Dobrý večer nastal, nebo nějakou takovou úplně českou klasiku. Vánoce. Tak. Pozvě. Tak, určitě. Páni a páni, prosím tě, přijďte na naše koncert. Jsem Bubeník, jedna rocková kapela tady v Brně. Budeme mít koncert 3. listopadu, středa, malý pátek. Tady v Brně, na Moraváku, hospoda Oblast, blízko centrum. Tam je dobrá atmosféra, mají všechno. Pivko, dýmka, kořálky, všechno, dobré jídlo, všechno, co potřebujete a my předáme dobrá hudba. Možná to video vyjde později. Později? Ale třeba jméno kapely, jestli... Permanent Risk. Můžete najít nás na YouTube, Spotify, Apple Music. Máme naše webová stránka www.permanentrisk.cz. Můžete tam podívat. Máme tam napsané naše příběhy, jak my jsme dostali dohromady, naše CDčka, koncerty, budoucí koncerty, minulý koncert. Takže pokud se nudíte, podívejte na to před spáním možná. Doporučuju. No, když se začal pořád. Dámy a páni, ty jsi... Páni a páni! Já začínám páni a páni. Jako Kája, no. Uh-huh. Já prostě se učím od Božky Kája. Takže páni a páni jsou ty první dva slovy, že on to požívá na Lady Carnival. Ano. Písnička Lady Carnival. Proto je důležitý. Používá taky, no. Pokud on to používá, používám to taky, určitě není špatně. Jasně. Asi je blbý se ptat, jaký jsou Češi. Vyškrtneme otázku. Vyškrtneme otázku. Mám takový tahák, na co se chci zeptat. Mám tady poznámku poslední. Život je muž. Pozor, to je důležité. No? Enrico vám to vysvětlí, co to znamená. Život je muž, takže to je něco, že my jsme... Život je muž. To je něco, že my jsme mluvili zpět před chvíli, no, protože ona se zeptala pár otázky o italštinu, že mimochodem taky učím italštinu tady v Brně, potom pokud chcete kontakty, zeptejte Peťa a ona bude vám dát můj kontakty. Mm-hmm. Protože v italštinu a česku jsou pár ultra důležitý věci, že prostě to se nedá pochopit. Například, život je muž, protože vy máte, Peťa, ten život. Mm? Ten život. Ten život.
My v italštinu máme la vida. To bylo taky něco pro mě těžké se to naučit, ten rod. Protože u nás život byla pořád žena. La vida. No a ty jsi říkal, že to dává smysl, že život pro je žena. Pro mě, jo, pro mě dává smysl, protože no, život je žena, protože kdo napsal ty rody, možná vymyslel, že zlečný narodí nový život, takže nový děcko, a proto možná všechno začínalo se říkat la vita, protože ženy, jako prokážeme, my muži dáme pár pomocníky, aby se to dostane, no. Aby se to stane, no, ale... Takže detaily necháme. Detaily víc, necháme potom po půl noci, ano. Ještě nějaký příklad, co jsme řešili, bylo... No, řešili jsme slunce. Slunce, například slunce, je to proto, že v češtině existuje ten neutron. To, neutron, to. To neutron, ale nevím, protože to slunce, my máme il sole, my máme slunce muž, měsíc, žena, la luna. Dá se to rozumět, no? Jinak tady v Česku máte to slunce a ten měsíc. Ten měsíc. Dítě jsme říkali. Dítě. To je ten krásný poslední. To je prostě asi poslední jako trošinka. Třešnička no. Na dortu, pak už je necháme být. Ano, o tom to necháme to být. Stačí. Tím jsme měli lekce, no, s Milou Peťou. Často, já jsem. Proto jsem mluví tak dobře česky, jo. No právě, no právě. Takže pokud chcete se naučit dobrou češtinu, hned přihlásíte do kurzu. Pěti. Ano, pořád se hádá se mnou, proč je to ten, jo. Proč je to ta. Jo, tak protože dítě, například, no, Peťa, ty často si myslíš, no, je to dítě, protože je prostě neutronové, to dítě, ještě malý. Ještě malý. Já jsem pořád říkal, to dítě, proč to, když on se narodí hned, vidíš, jestli je žena nebo muž, na co čekáš? Prostě potom, bude ten klápeček, ta zléčna, ale když se narodí, je to dítě. Počkej, a v italštině je to dítě, nebo vlastně vy nemáte to, ten dítě, nebo ta dítě, a, jak to je? V italštině je, prostě, v italštině je, že není to, my máme il bambino, muž, la bambina, my máme to. Prostě, když se narodí, podíváme se, co má to dítě, a potom říkáme bambino, muž, nebo bambina, holčička. Ano, tak já myslím, že už bychom toho mohli nechat. Ano. Kdybyste potřebovali učitele italštiny, tak Henriku je vám k dispozici. Jsou tady pro vás. Kdybyste chtěli se učit česky, tak jsem tady pro vás zase. A Henriku, moc děkuju. Prosím, jo. Čas. Prosím. Bylo to fajn, já jsem si to užila. Bylo krásný, my jsme fakt byli dobrý rozhovor, pokecali, my jsme si to užili. Tak škoda tady to víno, že si nemůžeme dát, ale je 10 ráno. 10 ráno, to čekáme chvilku. Mějte se hezky, čau. Čau, čau. Don't do it, spam for nowhere. Can't sit, that's for sure. Match in it, stop the pee way. Need a curb it. Tame it.